Pavle, tak máme za sebou modelové utkání vlastně mezi naším týmem, takže jak bys zhodnotil vlastně nejen tohle zápas, ale i třeba ten průběh teď tohle týdne? No tak já si myslím, že jsme hodně trénovali, že samozřejmě ta příprava je prostě specifická, je to hrozně krátký, vlastně tam je jeden víkend a hraje se, takže my jsme to pojali takhle a měli jsme nového soupeře z třetí ligy, který samozřejmě vzhledem k těm opatřením nedopad a proto jsme zvolili tenhle ten zápas a já si myslím, že nám to ukázalo nějaké věci a pokračujeme, máme týden do prvního zápasu a věřím tomu, že budeme připraveni. Co nachystáte na Viktorku? Pro tebe to bude specifický zápas, ještě jo, doplním. To každopádně, tak bude nás samozřejmě 11 a uvidíme, jak na to bude reagovat Viktorka. Dobře, Pavle, budu držet palce, díky moc. Díky.